Ahoj, v tomhle krátkém videu vám řeknu něco o tom, co je to PPF, jak se folie lepí, proč se vyplatí ho mít na autě a nakonec řeknu pár slov o naší firmě. Naše folie PPF neboli Paint Protection Film má takovéhle vlastnosti. Má tloušťku 190 mikronů, moc vám to neřekne, ale v našem odvětví je to nadprůměrná tloušťka, která zaručuje maximální ochranu laku. Zároveň má folie vlastnost samohojvosti, to znamená, že zhruba 15% tloušťky folie se teplem sama zacelí. A další výhodou naší folie je to, že má na sobě od výroby keramický povlak, to znamená, že odpuzuje vodu a nečistoty. PPF ochranné folie nabízíme ve dvou variantách, klasickou lesklou a nebo saténovou. Díky saténové folii dokážete změnit vzhled vašeho vozu bez nutnosti lakování a dodat mu tak styl a osobitost. Má to cenu chránit lak vašeho auta? Zkuste si představit, že si jdete koupit nový telefon za 30 000. Co uděláte jako první? Koupíte si sklíčko a kryt. Tak proč tedy neochránit investici za 100 000 anebo za miliony? Někdo vám bouchne dveřmi v nákupním centru? Nevadí, folii vyměníme. Hmyz nebo kamínky od silnice? Lak zůstane nepoškozený. Škrábance od klíčů nebo drobné nehody, i v těchto případech folie pomůže. Jak u nás probíhá aplikace folie? Auto nejdřív důkladně umyjeme, dekontaminujeme, i když je nové. Při lepení folie pečlivě zahýbáme za hrany karoserie, aby byla ochrana co nejdokonalejší. A kdo jsme my? My jsme firma Royal Wrap. Fungujeme už přes 2 roky, ale náš tým má za sebou víc než 10 let zkušeností s lepením folií. Tak co, necháte si polepit své auto? Pokud ano, domluvte se se svým prodejcem a ten už se s námi spojí. Na viděnou.